výlet, letadlem tam bude hned. Na výlet, můžete jet s námi. Na výlet, poletíme tam a zpět. Na výlet, vemte sebou známý. Poletíme do Afriky, tam kde v řece Nil. Ententíky, dva špalíky, narodil se krokodýl. Poletíme někam, kde je hodně veselo. Kde se tulí tulení, tělo na tělo. Na výlet, můžete jet s námi. Wow.
To be x-rayed, to be screened, and all contraband would have been taken from them. Tady se vlastně fotili a rentgenovali návštěvníci, kteří šli do vězení, aby nic nenášeli. Tady je vyfocený ten dvůr.
Thank you.
Thank you.